5-2. 5-2, podává Renda 5-2. Renda to kontumačně zdála. 5-3. 5-3 podává Renda. 3-4 podává Renda. Ale panáka nemám, to pivo. 5-5 podává Pepa. To bylo co? 6-5 pro Pepu. 6-5 Ale dvakrát na podává Pepa. 7-5. Filipek, Roma. 8-5. To bylo co jako? To bylo podání. Bylo podání. 8-5. To podal, ne? No, 8-5. 8-6. Podávám já? Jo, poslední podání. Tvoje. Jo. 9-6. 9-6. Renďo, počkej, Hráte! 9-6 podáváš. Láka, 9-7. Rendo! Nekonejš! Jo, vede! Kurva! 9-8, Pepa vede 9-8. Já nemám, jak je škola. Kurva! 10-9 pro Josefa, podává Renda. 10-9. Pepa má matchball na sebou. Neproměňuje, to 10-10 podává Pepa. Ty vidíš, že jako dalece. 10-10 podává Pepa. Ano, 11-10 pro Rendu, podává Renda. Vole, to se dále tak rychle. Já vím, to mám byl poslední už. Ty vole. Kurva. A vyhrává první set Renda. Do třetí strany. A bylo to vyrovnaný. Má podávat, ne? Pepa podává. Taky mu tam daš ruky. Neberte to. To mě nemoc. Ty, no tak budeme hrát. Já jsem měl 5000, že? Nemůž. To má v gasti, kde ho Tomku, to máš, jo? To má Má jen v gasti, jeden domácná šulina, podávám. Tome, ty zrachníš, nebo? To jsem moc. Neříkal, že to má ten účil. No. Out, 1-0 pro Rendu. Co tam je to dobrý teda ta Maťo, hudba? prosím, Jenom nás vaši? By to zajímalo. Maťo, Matěku, Ona se, jo, tak se o to pesa. Ne. Jo! 2-0. Kam jde? Kam jde? No, to je, to hodí, jo. Ale to máte Máme. Ani dáš si taky? Co? Až to bude hůžkou. Já mám taky jeden. Dětku máš počítat. Nepočítám, jo, chlapa. No tak pojď. Ne. 29. Kolik to je? 2-0. 2-0. A jíždáme taky obraz trošku. Já to počítám. Na vás ty grát tanka. Hajzaj. 2-1. 2-1. Jak 2-1? Není to o čem baví, 2-1. Bohužel. To smutné. Je to smutné, je to tak. No? Out! 3-1 vede Pepa. Ne, Renda. Pepa. Renda. Renda vede. Tak v tom případě 2-2, když to bylo 2-1. Ne. To byla Rendova chyba. Ne, to bylo 3-0 a ty 3-1. Aha, tak to bylo. Pane Kazík, to bylo
Co tady? Peru alebo plastej. To má spolko, tady je to školko, jo? Peru nikdy nebylo potom. To kurva. Na zdraví. Na zdraví. Ale to nebylo vlastně. Má podání Renda. A Jima jsme ve světě, jo? Já už nemůžu hrát. A Jima jsme ve světě. Jo, Já jsem mnou za chvíli. je to prdelý. To jsem už hrál. Já ti vtipl to mám. Ha, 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 ha. 40. Nebij. Tomčo! Kurva. 5. A to pivo nevidí? No to tam hodně. To je vyloženě. 6. Jako to je vyloženě. Pepí podáváš. Pálenka, jenom pálenka. No, je to pláně. No to ne, ale... Tady. Je to moc celý takový, jak si 7-5. 7-4. 7-4. Jo. 8-4. Dvakrát. Já sám pivovaru. Nemáš dva? Proč? To měla jako pětí. 4. Umí. Tak jak to musí být. 10-4. Nevěřte mi tu. Pepí. Vaši hry do světy. Pepí. No. 11-4. Tak jak máš prý Ven. Pepa prohrál. 2-0.